Martin Zounár. Tak jsem vás tam vzadu tak trošku poslouchal. Ono nejde neposlouchat, jo? No, to nejde. Tak je to generace, že jo? Ne, ano, je. Děkuju. Co to máš? Já? No. Dobrý, já jsem vám dobře. Co to máš? Jo, co to mám? A to je tak... Tady jak člověk ten dárek neřekne, tak ho nikdo nedostane. Jsem trošku starší, taky mi nic slyším. Prosím tě, to je taková... Já se musím stát, protože já, když sedím, mě to vůbec jako nejde. Jako myslím mluvit, víš? Jo, já jsem se když tak mě pomáhá, když slyším vodu. Ano, co to mám? Ty stojíš, protože jsi napsal tady tu knihu. Hele, je to taková jíst či nejíst. Já jsem totiž, já to řeknu na rovinu, já jsem před pár lety, takhle vůbec celkově můj život byl jako můj život s dietou. Jo, od té doby, co se začaly dělat dabingy, tak já jsem v podstatě začal v 90. letech sedět ve studiu. A přestal jsem se hejbat, že v té době byly divadla prázdný. A byly dlouho prázdný. Byly skoro 10 let prázdný. A my jsme seděli v těch kopkách a dabovali jsme ty seriály, na který třeba teďka zrovna koukáte, teda byly jinačí, ale byly to vlastně... Na tyhle už nekoukají. Na tyhle ne? Myslíš, že ne? Už asi ne. Jako na Pobřežní hrdku, nebo... Dallas, všecko tohleto, no a... Na to se právě... Já jsem... Ne, nechtěla, a já jsem nakynul. Nakynul jsem skoro 25 kilo a... Já si myslím, že se konečně našla taková věc za pomocí i lékaře, jak se z toho dostat ven a musím říct, že minus 20 kilo a je to skoro 2 roky, takže já mám tady... A dobrý pocit, ne? Dobrý pocit. Hele, jíst či nejíst? Já vám musím říct, vážení přátelé, jíst. Jíst určitě, protože bez jídla to nejde, ale mám tady takovou věc, takhle, no, si to vidíte, no. Ježíš, ano. Ano, a ono už totiž bylo úplně zbytečný, jako to vnímat i nějakým jako humorem, jo. Jakože ženský třeba říkají, a teď máš hezký pupino, a to je hezký ten bříško, když má ten chlap to bříško, jak si to nosí. No, tak ono to je jako, ono to je jako, že když to, jak se říká, když to rozoupneš, že už to nezastavíš, jo. Ale dámy, ono to tak úplně není, jo. A takový to jako, že pod velkým kopcem velký maco bývá. No, nevím. Ale Honzo, v té besedě to bylo nějaký slušnější. Jo, jo. Já to říkám velmi jemně. Jo, to ještě on říká. Právě, ale... ty přestaneš vařit, ty jsi vášnivý kuchař? Hele, to jo, ale... Podívat, já jo, to můžu, sledoval. Já si sednu, ale to musím sednu, aby mě to neporazilo. A ty jsi vařil, já jsem... Tati. Jo! Tati. Ježišmarja, Jako kohni, ano. Už se to točí, už se to roztáčí, kupujte lístky, poslední prodloužená jízda, páčky k sobě, káčeři se zvedaj, pa, kafe, plafe, kůř, důř. Máme to. Začátek je jasnej, 300 z místa za 3 plné bez airbagu, to je další věc. Všechno se probere, dneska se ke všemu dostaneme. Tohle to? Ježíš, podívej, já to nebyl moc ovaření. Bylo to krásně ovaření, já jsem se pochopil, že už jsem tak nasycený, čím jak rychle mluvíš. A ty prý s Petrem Štrkničkem si vyměňujete takové milostné SMSky ovaření? Ano, my jsme, jo, no, totiž vážím přátel Petr Čtvrtníček je zaprvé vynikající kuchař, vynikající řezník. No jistě, no je, pokud... on umí normálně zabít prasátko, rozporcovat, udělat zabíječku, všechno je to v pořádku. A my jsme měli dokonce v plánu, že spolu v té době, když byl covid, ale už to bylo takové jako povolenější, že spolu uděláme nějakou zabíječku, ale nedošlo k tomu. Zhnali jsme prase. Nešlo to. Všude to bylo zavřený a vyprodaný. Jo. Nebyly uzeniny prostě, no. A tak se aspoň vyměňujete takový jo, romantický. Já nevím, jestli to někde prosáklo, ale já myslím, že snad ne. Miláčku můj, právě ti posílám nádherně smotanou ledvinku v tukovém lůžku s tymiánem. S zalitou výtečným malbekem. Ano! Co z toho bude, napíšu v 5 ráno. Tvůj Péťa. Ježíš, ale to je pravda, člověk. To je. A kde se to tam vzalo? To je na stránkách gay.cz, ale... Kde to je, ale... Počkej, tam někdo ale připsal divadelní role Martina Zounara. Ano, ne. Nahatý chlapy. Ne. To je pravda, ano. Jednoho dne se probudí nahatý v posteli se svým kolegou z práce. Ano. Další hra. 8 eur na hodinu.
tam žena zjistí, že jsi transvestita. Úvěr, tam se s Filipem Blaškem držíte za ruce a díváte se navzájem do očí. Ano. A na Vánoce budu gay, tak to asi není potřeba říkat, o čem je. Ano, to je pravda. Tak víš co, ale to jsou všechno samozřejmě tituly teda divadla Metro, které se otevřelo vlastně v únoru. A fakt je ten, že my jsme v podstatě tam přinesli hry, které hrajeme na zájezdech a dvanáctý chlapy, třeba Sebastian Thierry, to je současný autor, tak je to opravdu o tom, že se dva chlapy probudí nahatý a teďka nevíš, jak se tam dostali, co se stalo, proč se to stalo a do toho přijde žena, vysvětluješ, co a jak. A Sebastian Thierry, když byla tiskovka této hry, tak tam bylo asi 1500 lidí, hrálo se to úspěšně v Paříži asi 10 let a on přišel úplně nahatej. Ale normálně Vogel Dance. Jo. Sednul si a teďka ty lidi vůbec vlastně nekoukli. Víš, co je strašný? Hele, pojďme si to říct, jo. Nahatej chlap je nejstrašnější v ponožkách. Vem se ta situace, jo. Já jenom, že my to tam taky v té hře máme. Že teďka k něčemu má jako dojít, jo. Jak vy děláte si ty hry, jo. Já to chápu. My taky s Kateřinou občas hrajeme. Ahoj, Kači. A je to tak, jako, že rozumíš, že ten chlap jak dělá, Jáčku, hned to bude, hned na to skočím. A teď si sundává ty ponožky. Rozumíš, to je vzrušení, všecko pryč. Rozumíš, tak tohle to tam přesně máme, že se probudíme a jsme nahatý v ponožkách. No. Dva chlapy, no. Jo, tak strašný. Já tady mám taky ukázku, to by ty role jdou, to je teda sice z domova, ale tady... Jak z domova? To je rodinné video, ne? Ne, ty sdělovat, jak se tomu ne, Instagram, to je strašný. To je všecko pozůstatek z doby, kdy jsme byli zavřený a nemohli nás ven, nás nepouštěli ven, že jo. My jsme nikam nemohli a všichni komunikovali přes ten Instagram. To člověk zešílí raz, dva. No jasně. A já jsem si vymyslel, a to je, protože, vemte si žensky, vy jste nemohli přeci ke kadeřníkovi. Dokonce se sousedi udávali, že někdo vešel do vchodu, byl zarostlý a vyšel z vchodu a byl učesán. A ty Češi to udali. Myslím. Já šel tam má otevřený salon a nesměj a tohleto. No a Kačka, že teďka všechny měli ty ženský, no odrosty, ale jako kráva, že jo. Všechny ženský byly dvoubarevný. Tady měli září a tady měli do března. Jak tam nemohli. A já jsem... Teďka se stalo, že chlapi, pojďme, jo, ty ženy se měnily vám před očima. Jo, tady jakože 18 a tady 60, jo. A tak já jsem a Kačka, teda ne, že by to vůbec je nádherná, ale tak jako říkala, hele, prosím tě, já nevím, když děláte ty role různý, myslíš, že bys to natřel? A já jsem se vzpomněl, že jsem kdysi, jak jsi mluvil o těch, a ty taky, že, jak tady máte, jo, tak kadeřnici, tak jsem říkal, počkej, já se vzpomínám, že se to jako mazali, no tak to namažem. Tak tajně, konspiračně, ahoj, prosím tě, třeba se jmenuje Šárka, třeba ta kadeřnice, říká, Šárko, prosím, namícháš ty barvy, předáme si to, prosím tě, na lavičce. Budeš kolem, budeš zahlena, budeš mít roušku a já budu mít psa. A teďka, já jsem u toho byl, já jsem měl, jakože ji neznám tu Kačku, a šel jsem, jo. Teďka, kdo by nás nemá, já mám německou dogu, Kačka má kane, korzo, fíka, fík samozřejmě furt skáká na tu dogu, že jo. A teďka, že se neznám, já tu barvu a Kačka, díky. A šla a teďka, přišli jsme domů, a já jsem říkal, tak já to natřu a teďka jsem dostal k tomu i tu zástěru, všecko. A teďka mě napadlo, že bych mohl být salon jako v garáži, jako salon La Rochelle. Jo, a teďka mě inspirovalo to, že pamatujete si ve třech mušketýrech, jo, jak říká Rochefort, říká, sejdeme se, pan Holý ho daboval.
sejdete se v přístavu La Rochelle. Tam bude čekat loď, která vás odveze. A mě to zajímalo. A měla kulatý okýnka ta loď. A mě to... Zaprvé mě zajímalo, ono to vypadá, že La Rochelle je kousek. Vůbec! Ne. Tadyhle je to nejužší a La Rochelle je tady. A Paříž je tady. Jsem říkal, proč jenom do La Rochelle a pak naspátek? To bylo jenom fixe. Ale mě to La Rochelle připadalo být, že by to bylo jako, že La Rochelle, že jo. Že to je... Tak jsem si začal hrát na kadeřníka La Rochelle. A teďka jsem napsal, já ti to natřu, ježišmarja, to jsou odrosty jako kráva. A protože já jsem měl, já kadeřníka, ale většinou jsem měl, že kadeřníci prostě, jak to o tom hrajeme v tom divadle, jo, říkám Filipovi Blaškovi, Ježíši Kriste, co pak vypadám jako bukvice? No tak oni většinou jsou takový, ježišmarja, Martine, pojďte, já vám to šmiknu. Jo, takhle, takhle. Tak mě to napadlo, že jsem se nechal inspirovat a jak jsem měl tu zástroj, to pupino, a ty sandále, ty bílé ponožky. Tak jsem začal prostě dělat blbosti a my jsme opravdu, já jsem mu kačku natřel. Jo, teď jsem jako, máš ten hřeben s tím štětcem, jo. Lárárá, překlopí. No tak, a teďka u kadeřníka se dozvíš všechno, že jo. No tak prosím vás, no, tak já jsem včera, ježišmarja, to je opravdu odrost jako kráva. Jo, a teď jsem to začal dělat a v podstatě umyli jsme to potom. Mhm. Čiči, kačka se vyloupla. Takže se vyloupla, když to byla moje kačka, no a já jsem si řekl, hele, tak když máme La Rochelle, tak začneme v rámci covidu dělat prostě videa, tak jsem dokonce udělal video s Monikou Absolu, teda o Monice Absolonové, že mě volá, jo, zrovna. Nazdar, Moňo, co? Ty jsi to dostala, jo? No tak to byl rád, viď? Jo, tu cenu. No jo, no a potřebuješ teda udělat vlasy, viď? No to je jasný. No když jsi vlasy, tak to voláš teda, no. No tak já ti to přetřu, já ti to přelíznu a normálně v pohodě. No a takhle začali prostě dělat blbosti a to byly ty videa, které jsou doma, no. To bylo úplně neplánovaný, to bylo. No, já teda musím obdivovat, jaký jsi rétor. Jak hraješ? A i když jsou teda okamžiky, kdy... Nebo každý herec, velký herec, vypravěč má slovo, kde se zasekneš. Cože? Že jsou slova, kde normálně se zasekne člověk... Je. Oblíbený. Co vidět si člověka, který trpí omfafolobí? To neřeknu, vole. Onfafolobie. Tak. Co vidí si člověka, který trpí onfafolobí? Co tam je onfalo? Co vidí si člověka, který trpí onfafofolobí? Hele, nemáme ti s Alešem pomoc. No to je špatný tohle. Jako for. Aleši, pojď to nějak využít jako for. Já bych tam všechny ty možnosti nechal. To je výborný, ale já myslím, teď to myslím vážně. Jako režisér zábavy, tohle musíš ocenit. To je vynik, to je fakt onfalo. Takže co vyděsí člověka, který trpí onfalofobii? Tak. Wow. Tak, pojďme. Co vyděsí člověka, který trpí omfafolofobii? Takže, co vyděsí člověka, který trpí onfafolobí? Udělí sviní tohle. No. Jsem se chtěl zeptat, co to je taková omfalofobie? Omfalofobie? Já ti už ani nevím, ale musím říct, že jako bylo to peklo. Jako, ono, když se to snažíš jako přerazit, tak to já byl vytočený, že jsem jako zvíře, ale na sebe. Jistě. No na sebe. Se smějou, ty... No, přesně.
jsem říkal. Co je? Já se strašně omlouvám. Mně se chce trochu čůrat. No, protože ta voda. Ta voda, já právě, no. No tak jdi si čurnout. Na Slovensku si myslíš, že ta drží nad vodou, ale... Ne, jdi si... Můžu. Jdi čurnout, no. Jo. Pozor, a pozor, a víš, co říká ženský? Marto, jako, taky, pojďte. Já vás tam odvedu. Já bych potřebovala taky, ale zase nechci, aby se rozhodl. Jako, kolik tady máme záchodu? Hele, slovo, to já nevím. No tak každý zastoupí vlastně jednu figurku. Každý jednu figurku, ale... Tak ale... tady někdo ještě jdu si na záchod, můžem to přerušit. No já myslím, že plnej sál. Ale, no... Co? Ty nepotřebuješ mít, tak se... Ne, já jsem byl právě. Ty jsi byl, no. Ty jsi byl, no. A musíme ten tvůj život taky probrat. Ty máš taky pohnutý život, že jo? Taky jsi toho dělal hodně. Ale co vím, dostal se, to jsme možná málo ví, to furt chlapci a chlapě, takový jde tady. Ale v Národním divadle si. Ano, ano, to je pravda. A dokonce, já jsem měl tu čas jako v Národním divadle, to je pravda. Byl jsem asi, já nevím, 4 nebo 5 let. A já totiž, jak jsem Smíchovák, já bydlím tady na Arbesově, já bydlím nahoře, na kopci, ale bydlel jsem na Arbesově náměstí a Národní divadlo bylo vlastně kousek. A to je nejbližší angažmá, no. No to je nejbližší angažmá, no. Dokonce se říkalo, že tady jeden herec ve Švandově divadle pozdravil, jo, dobrý večer a běžel přes most k Národnímu divadlu, jestli to tam bylo slyšet. Asi chtěl angažmá. Teda v Národním. Ano, jestli. No, jestli. Ne, ale prosím tě, jo, tak já jsem tam měl tu čest opravdu zažít třeba poslední režii Miroslava Macháčka, Chuť medu, Šelek Delejnová společně s paní Hlaváčovou, s Vilmou Cibulkovou a s Markem Vašutem a bylo to takové krásné představení, super. A my jsme s Vilmou Cibulkovou tam dělali jako pár. Jo, já jsem hrál Černocha. Pojď sedni si, bude to zajímavý. A je poprvé, že nějaká slečna víc říct. A já jsem hrál Černocha a on, že Vilma Cibuli prostě jako bělo školu a teďka. A kde jsme milostnou scénu, kdy jako dělá milujem se a bude miminko. A... jako nebylo, nebylo. Ne. Pojď si sednout, bude to zajímavý. Jo. A jakože bude miminko. A teďka začala v 10 hodin zkouška. A Miroslav Macháček, my jsme s Vilmou zkoušeli a jako to, a Miroslav Macháček takhle vzadu v tom Národním divadle jako pobíhal, furt dělal. On tak jako chodil, jo, a furt a zmál. A teďka my s tou Vilmou jako, až tě zas jednou obejmu a láskovou hlavu. A nále se ozvalo, stop, zounara! Zítra do divadla přirození sebou. Já tam stál. Teda stál, že jo, tak ty. A teďka tady v tom portále byla paní Jana Hlaváčová, usinka moje, a takhle a dělala kámo, říkala, s tím ti neporadím. Nic jako, jo. No a teďka já šel domů, jsem přes ten most na Arbesovo náměstí do 4. patra, tam byl můj tatínek, taťko, zdravím tě. A táta mě říkal, synu, jo. A já jsem, tin-din-don, tin-din-don, ten zvonek je velice významný, jako vůbec v mém životě. Tin-din-don, tin-din. Otevřil se dveře a táta, nazdar, synu. Co tak brzo ze slučky? Já říkám, mě jsi jako... Dobrý, no, tak jsme tam... To... A teď jsem to všechno řekl, on říkal, no čověče, tak to do zítřka, to máš, Hoňku. No a já jsem... Já... Jako... Druhý den jsem utíkal k tomu Národnímu divadlu, šel jsem na to zkoušku dřív a Miroslav Macháček šel chodbou a zdátky křičel, mám, pana režisére, mám! Dobrý. Bylo to krásný, že my jsme... Začala zkouška, ten Macháček náhle si k nám takhle jako... Ale děti... Si k nám takhle sednul na zem. Nepočkejte, mě by zajímalo, jaká ta představa vás takhle pobaví. A
sednul si k nám na zem a teďka začal říkat, jako, tak ty ti cítíš, ty jsi černý, ona je bílá, má ty prsáky vem. Ale to zkoušení bylo úplně... nádhera. Takže krát, takže to byla vzpomíná Národní divadlo, no. A pana Macha. Něco připomnělo takovou scénku? Ano. Na YouTube je krásné video, s tím přirozeně, jak jsi říkal, já nejříc na to podíváme, pak řeknu, jak se to jmenuje. Je to z oblíbeného seriálu Matěje Ruperta. Zase ve středu. Ani, Aničko, jak toho chce se dívat? Nechce toho. Ty potom vládu. Jděte se bavit někam jinam. Tady ne. Víš, co jsme slíbili. Aničko. Je to romantické, ty pičo. Je tady moc světla. To s tím přirozením. Zachom ještě chvilku počkat. Ale já chci být s tebou. Rozumíš? S tebou, co pak to nechápeš? Aničko moje. Proč jsem se na tebe těšil? Už jsem myslel, že to vůbec nedrží. Pojď, sám si říkal, že jsem chodí kluci. Nikdo tady není, slyšíš ale to? Ale může přijít. Máš mi prosím tě. Ještě je trošku vidět. Aničko. Honko. Tak hrozně dlouho jsme nebyli spolu. Dlouho jsem tě neviděl. Tady ne. Tak kde teda? Nevěděla jsem, že ti jde jenom o tohle. Ne. Já jsem jim chtěl říct, pod čím to najdou na YouTube. Ano. To se. Já to vím. Víš co, tak to řekni. Tam bude pípanec potom, jo? Ne. Je to o tom, jak se zoula nezaprcá. Počkej. Ale... Čoč, ale... Je to o tom, jak ty si nezaprcáš a někdo ztratí samopal. Já ti musím říct, já jsem totiž od přírody jsem jako hodně emotivní. Jo, já prostě do toho když miluji, tak miluji. A když pláču, tak pláču. Tak to mám. A já jsem takhle třeba první láska, jo. To bylo nádherný. Já jsem to říkal několikrát, jako moje první láska byla Lucie Zedníčková. Krána, drty a teďka všecko. Co? Nerozumíš a to ty čumáky nahoru. A já jsem... No, to je romantický tohleto. Já jsem přišel domů, tam byl můj tatínek. Copak, synu, copak se ti děje? A já... Tati, já ti chci říct jednu věc, jo. Já miluju Luci a my spolu budeme žít, jo. On, myslíš jako opravdu? No jistě, samozřejmě. A hele, tati, nic mi neříkej. Jo, je prostě 17 let, já vím, co život znamená. Vlastně to neříkej, já vím, co. Já teďka jdu, prosím tě, a jdu jí to všechno říct. Jo, ona to ještě neví. Já teda jdu. A to ti říkám, že jako tati, jo, tohleto, tak já utíkal přes ten most, rozumíš? Ona bydala za Národním divadlem, tak já vyběh ty čtyři poschodí, pa, ta. Otevřela Lucie, ale byla jenom taková jako nic. A říkala, ahoj. A já, co je, ne, je špatně. Mě je strašně špatně. Já jsem to dostala. Jdi, miláčku. Pušiky a jdi teďka jako rychle utíkej a odpoledne se uvidíme. A já jako, to tak jo, tak dobře, tak jo, mluvíš mě. To víš, že jo, to jo. Tak já utíkal po těch schodech dolů, jo, a v přízemí. Počkej, tak jako co? Tak jestli bolí bříško, no tak škola jako co se vůbec? Já musím nahoru držet za ruce, bolest odebírat přeci, že jo? Tak já jdu nahoru a ahoj, Miláčko, co tady? A za ní stál můj nejlepší kamarád. Teďka jsem to viděl. Ne, Martine, opravdu nic nebylo. Jo, a měl takovou roušku bederní. A teďka, my jsme samozřejmě potom, jsme to s kamarádem probírali, za to mohla Lucka. To je jasný. To víme, že jo, to je jasný. Tak já jsem jen tak jako prošel.
vzal jsem, šel jsem do koupelny, víš, vzal jsem si, měl jsem tam parfém jedno a kartáček a tak jsem jenom odcházel a tak oni také stáli a já, to nic. Tak hodně lásky, čau, ahoj. Jsem otevřel, zavřel si dveře a ty vole, to bolelo. To byly díky, šípy, šípy krev, ty vole, to takhle to bylo. A teď jsem utíkal přes, to, přes ten most na to Arbesovo náměstě, tam tindondám, tindondám. Otevřel táta. Člověče, to seš dost brzo z toho světa. To jsi si dal na čas. Tak já říkám, tati, nic, láska, není, všecko, já tohle. A teďka já jdu, odcházím. Teďka já jsem si, já ale teďka, za klíčem od auta kartu, že jo, a nějaký slipy, tak jdu, a ne, já jsem si vzal loďák, takový pytel lodní, a tam jsem dával toho hoře z rozumu. Lermonete, co nám dal Vysockýho, Bulata, Okudžavu, Bedinku. Jo, Černá Bedinka, krásná básnická. Všecko jsem to tam dal Vysockýho, ty vole. Kurva, těžký to bylo, já to vtáhnu. Kde jsem nevěděl, kde budu, že jo. Jo, tak jsem, je byla konzervatoř, tak most, že jo, z Pařížský to, a tam sami jsem se v zelenině, tam jsem si vzal bedinky, a ne od Květáku, ty smrděly. Vzal jsem si takový ty normální, od nějakých pomeranče tenkrát nebyly. No něco jsem si vzal. A teď jsem si to tam naskládal, ty knihy, rozumíš? A jsem na tom ležel. A vzal, jo, pozor, bylo šumavské byliné, to víme. Pražský výběr. Pražský výběr Dačickýho. Jo, to všecko bylo. Takže to jsem si vzal a mělo to takový ty bílý plastový, to si nahřál za plavčeva. Jo, a rovnou hrc a psal jsem básně. V zadku? Ne, právě ne, já jsem to měl, já si vzpomenu jednu, ta byla, na lavičce usnula rosa. Na koho tam asi čeká? Na nás dva pán klobouk smeká. Dáma sedne si pán však blíž a co potom vzniká, jakou srdce skýtá skrýš. Nemusím ti přece říkat, vždyť ty to dobře víš. A nic, no dobrý. Ale a jak, jak to dopadlo? No dopadlo to tak, že já jsem tam byl pod mostem, jsem tam ležel, byl květen, červen a do toho tam chodila jako taková 40. Já se omlouvám, Martě se chce ještě jednou. Jako Martinko, chceš, jo? Já to byla hroznou chvilku, já jsem nechtěla přijít. Ne. A já už teďka to budu ukončit. A ona tam chodila taková 43, mě bylo 17, a ona chodila s takovým pejskem a říkala, o, ty mladý nochu, tady tak ležící sám, snící, co ty tak sám zde, rozjímající, a pak člověče nějak, nevím, asi 3 měsíce jsem jedla na kampě. No, už to nebylo tak, už jsem tak jako netoužil, totiž ona, Lucka Zedničková, se mnou chodila 4 roky, teda já jsem si chodil 4 roky, ona se mnou jenom 2. A tam v té pauze sešel jsem do učení, na kampu. Tomu se říká teorie relativity. Takže byl to krásný a bylo to nádherný prostě. Jako celý tvůj život. Já ti děkuji. Ano. Martin Zoudár. Martin Zoudár. Kristof Bartoš. Martina Babišová. Marta Rozdíderová. A Matěj Rupert.